Pirate. Pirát. Pirate. Right. Pirát. Doggy, jdeš do řiti. Ježiš, ty to natáčíš, no. Boomer, no. A tady je loď. Vidíš to? A střílí na Petra. No. A fire to Peter. No. Boomer, no. No. Tak. A tady je. Tady jsou indiáni. Indians. You see? Yeah. No. Yeah. They are in forest. Correct. Forest. V lese jsou. No. Indián plave ve vodě. Ve vodě plave, no. A Petr Pan se bije s jakýsím pirátem. S pirátem, no, ve vodě plave. Ukaž, jak plaveš. Gábinka plave tak? No. Jo. A tady jedou na lodičce. Boomer. Na lodi plavou, vidíš to? No. Mají vesla. No, babička, víš, potřebuje buď to česky nebo anglicky. A babička potřebuje brýle taky ještě. A brýle potřebuje, no to je pravda. Je sluníčko. Sun. Sluníčko vychází. Petr Pan. Father darling, mother darling. And baby. Baby. Sit down. Sit down. Baby. Sit down. Baby. Stay. Baby. No. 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 Boomer. Stay. No. Wow. Vyhráli nad pirátama. No, they won. Yeah, vyhráli. No. Kde je Bernard? No, babička ho nevidí. No, to je pesan. Tady není.